Ale zkus mu to udělat ty, okamžitě ti vezme práva. Radši se uklidni, Maxi, jo? Děkuju. Uklidni se ty, jo, prosím, čau. Chceš ban, vole, na den? Tak si mi dej ban! No, když si to udělat dobře, tak, ty vole. Tak jdeš piču, tak se uklidni. Vole, ty si tady zase hraješ na něco, vole. Já jsem jenom něco řekl, ty můžeš všechno. Ale za prvý jsem se s tebou vůbec nebavil, tak drž piču. Ptal jsem se Alvi, že jdeme pryč, tak neříkej, vole, běžte do piči, vole. Nesr mě, kurva. Nesr mě. Zeptal jsem se úplně normálně. Tak nedělej ze mě kreténa. Úplně normálně jsem se zeptal. A Alvi, ne tebe. Do píči, ty vole. User left your channel. Ty vole, vy zase jedete, ty dva, to je skutečný. Dobrý, jsi v pohodě? Já jo. No. Si byli jste prdel všichni, vole. User left your channel. Ale